Busa, vítám vás na našeho videa, tady je Kaja Faxová a dnes tady budeme mít normálně takový mixer, prostě není to challenge, ale prostě tady budeme z ovoce, tady mám ovoce a zeleninu na kraji už, si prostě uděláme takový, si uděláme takové pítičko, dobré, doufám. Samozřejmě jsem to nezkoušela toto smíchat. Já jsem si tady mléko. Takže máme tady tu mísu. Do které dám toto ovoce. Jako první tady máme mrkvičky. Teď tady máme ketbuben. Pomeranč. Banán. Takže. A dáme si mléko. Zašli jsem si pro skleničku a ještě lžičkou to tady prohmatám, tak to asi potřebuje ještě trošku vodu. Takže tam dáme ještě trošku mléka. To je takový nápky. Tolik asi. Jo, tolik. Tak a jdeme na to. Teď nebudu mluvit. Tak, mám to tady za jednu. Tak. A samozřejmě k tomu nesmí chybět cukřík. Takže tam dám asi raz, dva, tři, čtyři lžičky a zamíchám to. Dám tam ještě trošku cukru. Tak. Ať to tam nějak. Tak. Tak, a jdu to zkusit.
takže to byl asi názvek udělat hnusný šek. Když vám to prostě nebude chutnat, tak si tam třeba něco dodejte, třeba cukr, nějaký citron třeba a uvidíme se u dalšího videa, takže čaute.